Ahoj všichni a vítám vás u dalšího vlogu. Přišla mi tahle ta obrovitánská krabice od HP. Tak si ji pojďme společně rozbalit a podívat se, co v ní bude. Tak. A uvnitř jsou další krabice. Zajímavá je už tahleta velká, ale já ji dám bokem a podíváme se na ní trochu víc později. Teď vyndám ty menší. Tohle je jenom víc pávka, aby to tam při přepravě nelítalo. Tak, zahodíme. Tady. Já si to musím odložit. Tak. A tady je ta hlavní velká krabice, o kterou tady jde. Je to krabice opravdu pořádná, přihlédnutím k tomu, že uvnitř je mobilní telefon. Fakt, v takhle velký krabici dostanete HP Elite X3 Dual SIM. Mobilní telefon z Windows Mobile, v podstatě to nejlepší, co dnes na téhle platformě seženete. Včetně roku s možností využití funkci Continuity. Což mě zajímá. Zajímá mě, jak je použitelný mobilní telefon ve formě desktopového počítače. Jestli tenhle směr, který Apple odmítá, je ten dobrý nebo je ten špatný, kam se to posune. Tak, na tu krabici musím otevřít, najdu všechny ty přelepky. Tak, už to snad mám všechno. Tak, pojďme na to. Tak. A už jsme uvnitř. Tady je samotný stojánek, samozřejmě nabíjecí s USB-C pro ten telefon a současně je to i dokovací stanice. Takže vzadu je DisplayPort, dvě USBčka, lanka a samozřejmě USB-C pro nabíjení. Tímto připojíme do sítě, k monitoru, k myši, klávesnici a můžeme to používat i jako stolní počítač. Tady pak je ten samotný telefon a koukám, že je to opravdu cvalík. To je on. Tohle vypadá vylopnutý z obalu. Když si to srovnám, tak tohle je iPhone SE. Je to opravdu pořádná velká placka, takový fablet, jak se dneska říká, mini tablet. Jsem na ní zvědavej. Dál máme klasické pár kabelů, sluchátka. Co je ale zajímavé, což je v té první krabici, kterou jsem ukazoval hned na začátku, je věc, se kterým by mi to zařízení dávalo úplně největší smysl. Já to rozbalím. A je to dock, který ale nevypadá jako běžný dock, ale vypadá jako, koupíme, ale vypadá jako notebook. Zavřený vypadá jako notebook. Otevřený vypadá jako notebook. Má všechny věci, které má mít správný notebook, ale není to notebook. Uvnitř není žádný hardware, ani procesor, paměť a takové ty úložiště normální věci, ale je to pouze klávesnice, touchpad a zobrazovač pro data z toho telefonu. Takže telefon dokáže se proměnit pomocí tohohle stojánku, jak ve stolní počítač, tak v přenosný počítač. Prý. Takže já jsem zvědavý, jak to bude fungovat a jestli by podobné řešení, zkusím se pak zamyslet nad tím, jestli by podobné řešení mělo smysl i v Apple ekosystému, kde by iPhone současně dokázal nahradit a fungovat jako MacBook i jako náhrada Macu Mini. Takže já to jdu zkoušet a v některém z dalších videí se můžete těšit na první dojmy. Jestli vás něco zajímá, pište dolů komentářů, odebírejte kanál, ať vám něco neuteče. A zatím ahoj.